pojď. To hajzle, uděj. Ty hajzle, ještě mi nebudeš fotit a zbyl tě takový šlak dál. Hej, ty čo, ale... To jsem ani neviděl. Hej, ty to moc vrčíš, bo. Ty, zasraný svítící schrápku, bo. Jestli to natáčíš. Hej, ne, hry to. A ty vezmu tu cigaretu, co máš za oknem. Hej, jo. A vykouřím si ji za oknem, ty. Za oknem. Ne, nekouřím. Já ti vrátím za tvoje zasraný škaredý ucho. A neser. Poprvé, exit poprvé. Takže jako bych řekl, že tyhle slova jsou určený jenom pro váš mazurťák, a jestli to někde využijete, tak k vám přijdu a roztrhám vám vaši havajskou košili. Dneska se to celkem dalo, do hospody půjdu zase, furt nosič mi pivo nosí, zas budu jak prase. Dneska se to celkem dalo, do hospody půjdu zase, že máš pivo včas na stole, to je celkem únosný, že to ti však pěkně rychle ubývají kapesný. Tady ale nejde o to, že se dobře napiješ. Jiná stránka této věci, že se rychle ožereš. Furt nosič mi pivo nosí, zas budu jak prase. Dneska se to celkem dalo, do hospody půjdu zase, furt nosič mi pivo nosí, zas budu jak prase. Dneska se to celkem dalo, do hospody půjdu zase, furt nosič